máme jedno ostrý kolo na autodromu v Mostě, tentokrát ale za mokra. Základní myšlenkou, s kterou musíte pracovat, je, že jedete mimo čistou stopu, která se jezdí za sucha. Protože ta čistá stopa, která je v létě za sucha, za hezkého počasí, ona hrozně klouže. Ten asfalt je takový zaježděný a se je v něm guma a klouže. Proto teď jedu trošku stranou. Brzda, čtyřka, meziplyn do trojky, meziplyn do dvojky, přendávám si brzdový pedál, do pravé strany, krátce přidám brzda, jdu do stopy, ale vyjedu jenom na prostředek, protože tam to není naklouzaný. Teď už můžu zpátky do stopy. Čtyřka, tady můžu držet plný plyn. Pětka, najedu z levé strany do brzdní zóny. Teď přeskočím čistou stopu. Vrátím se a nadjíždím jakoby zvenku, jsem o šířku auta stranou, než je čistá stopa v létě. Čtyřka, plný plyn, zase brzdím úplně jinak, jedu mimo stopu, teď to zlomím a jedu středem silnice a vyjíždím na obrubník. Tohle se musím dobře narjet, protože to chci jet na plný plyn. Pět plná, brzda mimo stopu, do čtyřky, vracím se do stopy a zase jsem trošku mimo, protože v té stopě to klouže a mimo je na mokru mnohem větší grip. Samozřejmě jsem velmi jemnej na volantu, nedělám nějaký unáhlený pohyby. Brzdím mimo stopu, jemně zatočím, hlídám si to levačkou, kdyby mi to mělo odklouznout. Jako teď, brzda o šířku a šířku a půl stranou. Tady je mnohem větší grip, dám za čtyři, vracím se do stopy, jedu zleva a můžu pozvolna přidávat, protože tady je grip. Nadjíždím, čtyřka plnej, 150 a smyk, stačí jenom lehce utáhnout volant, tak pozor. Zase mimo stopu, přendávám si pedál, jemně s volantem. Postupně přidávám, vydriftuju až na ten obrubník, short shift na čtyři, brzda, dobrzdiju si, jsem mimo stopu, jemně přidávám, čekám smyk, teď ho tam mám, dodriftuju až na čáru. Tak to je jedno rychlý kolo na autodromu v Mostě. Pamatovat, jezdit mimo stopu.